Ale kdyby jsme měli takové štěstí, že vůbec jako neumřem, tak můžeme jít vlastně na další fight. Se ty zůstanou. A i kdyby jsme umírali, tak ber si to tak, že si to vyhrajeme, tak si ty se ty vezmeme zpátky. Minuta. 20. Ale nemůžu už jiný hráče, no. Nemůžu, no. Já jsem zvědavej, ty vole. Ale ten jeden týpek, co tam má hodně, jo. Kde to budeš natáhat, si myslím. Ten pulze box. No, ten pulze box. Že sundáme, jinak, sundáme healera a pak pulze box. Ten má T6 plate, vole, a kurset stav, no. Vole, nezabijem, vole. Aha, pak na ten plošňák, co bude házet. Jdeme jak bouchá na zemi. A kolik to bude brát, vole? Ono je to nerfí hlavně, ono to dává jakoby za delší dobu. Dřív to tíkalo třeba tu, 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 a teď to dělá tu. Tu. Tu, úplně pomalu, víš co. A ještě k tomu, plateu. No jasně. Kula damage prostě, boom. Hoši, 40 vteřin. Plotu mu to přidává kolik, 60 a damage? Jste to všichni? 70%, když máš na damage. No ty vole. Caven, umíráš! To nesmíš umřít, ty vole. Pojď, pojď, pojď. Nesmíš umřít hlavně. Ale je tu jeden hostel, aby nás nepřišel na zmrdat. No, no právě. Utíkejte, utíkejte, utíkejte. Tam, já běžím na koně, no, utíkejte. Máme nikoli. To je 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, BOOM, headshot. Jedna quick equip jenom, jo? No jasný. Aha, to je switch, nepíčo. Tady berem. Oh, to jsme viděli. Pravo, levo. Jo. A to, oni nemůžu. To já nezvadnu sám, ne, musím v kosa. Tak já půjdu. Čekala mi to. Já jdu sem. Tak já to zabírám. Ne, já no. Jsem tu sám doleva. Ne, jdeme všichni. Jdeme všichni. Sprinty, pojďte. Tady. Výjdou z vrchu, výjdou z vrchu. Kdo to zabírá teda? Sněholák. Piču. Zabírej to! Já vám heal. Dobrý zabírej to. Já se tím vyženu. Víš co, oni... Zpátky rok, no. Jo, já tady hlídám, ale už se chce vrátit. Vrchni. Nahoru. Pojďte tudy doma, já se rovnáně. Ježiš, já jsem, sorry, hoši. Já F-ku, já měl blbě položen prsty na kálesnici, bro. Toho healera, ne asi. Tak toho super mine. Pacha, healer. Jo, je paním skoro, hoši. Jo, je dole. Zabijej to, Kaťas. Ze zadu, jde do mě. Jdu ty, hejo. To se jde do mě. Jo. Zabij to, lutu. Nemůžu. Můj pořád bije. Zeus, kde Zeus? Zabijte první Zeuse, nemusíme hned zabírat. První zabijíme. Zkus to zabrat. Já už tak je tady nutný workman, když budu chtít. Healer dole! To dole. Já tě zvednu. Běž do toho, Rockmane, běž do toho. Pulze box. Pulze dole. A teď toho super, má root. Sama. Jo, po něm. Geus. Yes, dobrý, nice. Zabírej. Máme nový rebot. Už to máme zabrané. Oni vzali za ten spodní. Já tam jdu. Pejpon, běž tam. Kam jde? Ne, vy tu zůstavajte. Vy tu zůstaňte tu. Jdu s ním, já ho budu healovat. Běž tam za nima. Dobré, jdu ti pomoct. Pohodě. Ty nezabijou, neutíkej. Kurva ne! Je to... Už jsem to měl zabrat, já to nezaberu, on je tu prostě jeden a vždycky uteče, jenom mě hitne.
Že to nemám jak zabrat. Hoši, já potřebuju tady ještě jednoho, nebo já nevím, já to najdu. Seru na to, na tenhle bod. Já tam jdu. No tak jo. Jenom to budem takhle zřídat. Zaber to, Rockman. Já vás ohýluju. Já to blokuju, aby nemohli to kopnout. Toho půl se, toho půl se. On chce hodit to kopí, aby to to... Je to naše? Jo, dobrý, jdeš tam. Jo. Petr nám pomoct. Ale já to tu budu hlídat. Jenom já tam zůstanu, já tu zůstanu sám. Pomoc potřebuji. Tam stačí do nich jenom bouchat. No lidi jo. Pomoc dole, umírám. Pojď ke mně, pojď ke mně. Já nemůžu. Hýlnul jsem tě, zvedl jsem tě. Zabíjaj to nahoře. Jenom do nich bouchněte. Bouchněte do nich. Já hlídám. Nemůžu. To píče. Zůstaň tam, prostě u toho, hlídej jenom. Já vím. Jo, neutíkej, prosím tě. Máme 40 sekund. Rockmane, prosím tě, vrať se, super, potřebujeme. Zhrnu radši Rockmana, umřu za tebe. Ne. Jo? Tak to řeknu, ne? Mě, tak jeden mi říká, zůstaň tam, druhý... A tam zůstane. A nepřijeme ani... Ten healer. Zabírej ten. Pojď, Zeus. Mě po něm. Nemůžu, mám dotku. Dobře, už můžu. Můžu. Můžeš. Rupně! Kejmne, zvednu tě! Já nemůžu to zabrat, když do mě bijou. Nemám už prostě manu. Nechce ten spodní. Ej. Pátky zase nahoru. Ne, nahoru. Ty pič. To nedáme. Teď už jsme to drželi. My nám to nevzali. Healera. Jo. Zdehnu. Tak to jde, hele, Odion. Odion. Zabírám. Já to zvládnu. Oni nám vzali zase ten spodní. Zabíjej. Oni nám vzali zase ten spodní, tam musí někdo hlídat prostě, to nejde jinak. Já tam jdu, Hoši. Jdu tam, on odešel. Stůl, slib, healer. Ne. Teď dám šanci to zabrat, on odešel. Ne, vrací se. Já tě mám zádu po něm, běž tam. Vrte se. Zleku, zabíráš sám. Je tady. Dobré. Zabírám. No, prosím, zvoje. Pane Bože, prosím. Prosím, od nikdo nepřiběhne, ne, mám to! Teď tam, musíš to tam uhlídat, ne, tam. Ne, zůstanu tu. Já tu zůstanu, sám to uhlídám. Já vím, jak to udělat, já na to mám dobrou takovou věc, jakoby, prostě uvidíš. Ne, tady ten bod prostě už nestratíme, to je bod. Dobré, tak když tak tam přiběhnem. Jeden tu musí vždycky zůstat. Já tady zůstanu. Jo? Rockman zůstaná, běž dolů, nikdo, jeden, dolů. Tady je dole, jeden je dole, GZ. Tady jsou. Nevidíte, ale buďte u toho bodu, vole. Dobré, hey. Vidíme, to snaží bagit. Stůjte u sebe, prostě u toho bodu. Pojď, pojď zádu, u toho. Zezadu nám jde. Healer, zezadu. Rockmane, vrát se. Dobrá. Mám ti heal. Jo, neboj se, tady to je jistý. Mám nahoru? Jo. Jdu tam pěti, jo? Kurser mi bije.
Stahovali se dolů. Tak já jdu se zpátky. Ne, pomoc! Mám ti mega heal. Za náma, buzo. Nechci tam, v tom. Nemůžu. Já vás za náma dorazím, to zvládnete. Hlavně jenom, ať to nevezmu. Jsteš... Dead. Nahoru, jo? Já to tady náhodou zase za nima nahoru vypomoc. Neobráním. Hlavně jenom... Rockmane, bojuj dál! Kdo stojí dole? Healer, zabít. Tady Odyson. Nemá HP. Super. Zvládáme to. Tam mě jeden musí stát dole. Nestihneš, ale tam doběhnu. Vejpne, vrat se. Ale někdo to zabírá dole. Běž dolů. Já myslím, že tam někdo zůstává. To ne, už to labral. Musíte to vzít teď, za 40 sekund. Jdi tady nahoru k tomu bodu. Tak já tam. Já tady běháním. Tam je tam. Počkej, je tu, pojď mi pomoct. Dobre, já ho vyženu. Je to tam. Ale to! Hej, musíš tu jít, Vapone, musíš tu jít. Jo, tu jo, musíš rychle, musíš no, tu jít. Rychle. Běž nahoru, já to ubráním, běž nahoru, jim pomoc. Dobře. Já tam jdu dolů. Tak se s tebou prohodím, běž nehovat nahoru. Dobre, prohodíme se. Čo, ještě jdeme, 10 vteřin, nice. Hej, ale jeden už nemá skoro sety, vole. Já vím. My vyhráváme. Pojď si sbírat sety, musíš sbírat sety. Už sbírat sety, jdeme do ní. Týpek nemá set. Bacha, běží vám tam ten ze zdola ode mě. Já vím, já to kryju. Běží vám tam, dozad. Vejpne, vrace, my to zvládneme. Jo? Okay. Jo. Neboj se, vrace, já to uhýluju. Okay. Nimi tu nemají šanci. Vrace, Rokomne, vrace. 25 vteřin došli, teď to musíte udržet. Já vím, vyhráváme. Boom, smrde. Easy. Jsem ho tu naklepal, smrda. Dobře. Rokmane, prosím tě, stahuj trošku. Mhm. 3 sekundy. Oni to chcou pak dornout tady u mě jako, já nemůžu jít. Já vím, musíš tam prostě zůstat. No? Musíš tam stoj. No, zrovna, naháč. Naháč, zabij ty naháče. Tu máme dva body. Jsou tu. Dobré. Půlce. Hlavně už je ten bot nesmí stačit, ten u vás. On tebe ten nemá sety už. Hej, za náma, ten. V pohodě, nemá šanci. Pojďte do něj. Tady držím tři. 25 vteřin. Dobře, Rockmane, ty ho healuju. 25 vteřin a 2 kily. A vítězství je naše. Jo. Piť, no tak to jste takový štěstí. Ty vole, tak to byl lak jak chci toto. Mi dochází mana, kluci. Pět vteřin. 4, 3, 2, 1, 0. Hele, jdu za náma killovat, jo? Ne, zůstaň tam, prosím tě, zůstaň tam. Vy to zvládne. Já chci killu, ty brzy, víš co? Jsem na to. Hele, příští GVG, někdo to vydá jiný, někdo. No, to zkoušíš, ty vole. Jak nás tam, jak to mezi nás pustil. Má, nemá healer. Nemusíme, to tam zůstane. To ti tu zůstane. Oni to chcou obejít. Jo. Já to killuju. Hej, on ti to bere ti já, to. Já vím, já to mám pod kontrolou. Vidíte, mrtvej už. Dobře, ještě jeden kill, tak pojďte teď do ní všichni. Jo, takže už můžu, jo. Je to napíšel! No! Já mám dva kill. Oh, můj bože.
pushy. Hele, easy. Pushy. 4-0. Zbíráme sety. Hej. Mám 4-0. Nice, pičo, sbírejte sety. Jo, vole, ty všechny ty vole, máš 4-0, vole. Sbírejte ty sety. Pošli ty vole, no. Hej, tak to bylo masakr, jak jsme se skoordinovali. My jsme měli 20 bod. Já nevím, co mám brát, 3. Hej, jak to pošlete tým, ty vole, taky jako nevím, co dá to řeknu. Mě se tady takový. Ty piče. Hej, hele, už nám gratulujou v guildě, gratulujeme. No, píše. A tam jsem to zlubal. Je všechno sebrano? Tady už nic nevidím. Hej, my jsme to otočili z 20 volů. Já tohle nemrdám. Hej, my jsme to otočili z 20 volů.